Jmenuji se Hanka Šmídová, jsem z Příbrami a automatickou kresbou se zabývám něco přes 10 let. Původně to pro mě byla cesta, jak si pomoci skrze jinou paní, a protože ta pomoc byla nesmírně efektivní a naprosto mě fascinovalo, co všechno v té automatické kresbě je možné, tak jsem potom tak pátrala a píděla se, až jsem objevila, jakým způsobem s kresbou pracovat, a dneska už jsem v té pozici, že mám to štěstí zprostředkovávat tu automatickou kresbu ostatním lidem. Nejenom jako poradnu, ale i jako návod, jak si vědět rady s pastelkou sami, jak si zprostředkovat energii, radosti, informace, léčení a podobně. A o tom bude ta dnešní přednáška. Já se s váma malinko zahraju na školu. Zvedněte mi ruku, kdo jste už někdy nějakým způsobem přišel do kontaktu s automatickou kresbou. Buď jestli vám někdo něco kreslil, nebo jste to zkoušel, nebo jste to někde viděli. Dobře, tak jo. A někdo, kdo kreslíte už sám? Jo, takže to bylo spíš... říkala, takhle pro známí a sami sobě a tak. Dobře. Tak, no. Nebo zvířata si kreslíme, jak jsou ano. Na to. Ono totiž ta automatická kresba dneska u mě byla právě jedna paní u stolečku a vyprávěla mi, jak byla někde na kurzu automatické kresby, že tam dělali jenom diagnostiku a byla rozčarovaná, že se nebavili o obrázcích, a ono právě je to tak, že ta automatická kresba je technika, která je nesmírně široká. A ne všichni se musí nutně věnovat všem těm dveřím, které ta automatická kresba otevře. Takže já se pokusím vám v tom udělat jakýsi přehled. Automatickou kresbu můžete použít jako techniku, která vám ukáže v zrcadle to, co jste vy. To, co potřebuje vaše duše, v jakém stavu je vaše tělo, na jaké jste cestě, k čemu směřujete, co vám chybí, co potřebujete, co vám přinese energie, z čeho budete mít radost a tak dále. Položím otázku a ta pastelka kreslí v různých symbolech. To je jedna z funkcí, že se můžu zeptat a na ten papír se mi napíše nebo nakreslí odpověď. Druhá stránka je, jak to přečtu, a na to já se pokusím vás dneska nasměrovat, abyste se trošku zorientovali. To je jedna z těch funkcí automatické kresby. Druhá funkce je očistná. To je úplně to nejsnazší a to si právě i na dnešním tom setkání tady vyzkoušíte. Přes pastelku se v podstatě můžete vykreslit ze všeho, čemu dovolíte odejít. A úplně velmi snadné je to nechat odejít nějaké emoce typu vztek, nejistotu, strach, obavy, a stejně tak můžou přes pastelku odejít i nějaké fyzické zátěže. Kašel, bolest, tlaky, migréna a podobně. A třetí funkce té automatické kresby, ta bývá hodně oblíbená, že můžete pomocí svého záměru skrze intuici tvořit, říká se tomu, léčivé obrázky. Někdo to nazývá programované obrázky, přitahovací obrázky a tak dále. Jsou to takové ty, které často vídáte někde na výstavách, v prodejnách, i tady třeba na tomhle festiválku. Takže ty obrázky potom nesou energii podle názvu a můžou se jmenovat třeba otevřené srdce, posílení intuice, dobrý spánek, zdravé plíce a tak dále. A tohle všechno ta automatická kresba má k dispozici. Často, když ke mně lidi jdou na kurz, tak mi říkají, no jo, ale já nevím, jestli mi to půjde, protože neumím kreslit. A já jim vždycky říkám, že jsou v tom případě ideální adepti na automatickou kresbu, protože tam nejde o to, jak to bude vypadat, ale o to, jak se dorozumím s tou svou intuicí. Automatická kresba je vlastně cesta, jak si popovídám s tím svým moudrým já v sobě, s intuicí, s vyšším já, s tou svojí duší. Je to práce s energií. A je to nádherné zrcadílko a je to nesmírně snadné. Už z toho důvodu, že intuici máte všichni vrozenou. A pokud někdo má ten dojem, že ji nemá, tak ji jenom nemá rozvinutou, jenom ji nemá zaktivovanou, otevřenou, ale všichni máme. Je to asi jako kdyby někdo tvrdil, že prostě nemá játra, protože to je taky vrozená věc, stejně jako ta intuice. A ukážeme si tady na tom našem setkání, na té přednášce, jak to udělat, abyste se do toho proudu automatické kresby dostali, abyste tam vklouzli. Je to velmi jednoduché, není to technika, která by byla určená nějakým vyvoleným horním 10 000, nebo možná třeba jenom ještě méně, ale opravdu to může zvládnout každý. Někdy lidi dostanou dojem pod vlivem
už zdatných diagnostiků nebo kreslířů, že je to prostě něco úžasného, čeho oni nedosáhnou, ale ty lidi se s tím nenarodili a neuměli to hned takhle naplno. Taky se vyvíjeli, takže i vy, když budete na prvním skutku, na pátém, na desátém, tak ta schopnost se vám bude otvírat úměrně tomu. Takže já vám teď nabídnu, můžete se mnou jít do takové meditace a po ní se zkusit několik typů kresbiček. Kdo nechcete, tak prostě budete jenom sledovat a pro ty, co chtějí, tak nechám kolovat takhle papíry, klidně si vemte z toho dva. A vyndejte si propisky, tušky, občas se mi stává, že na moje přednášky lidi už chodí s pastelkami, ale je to v podstatě jedno, čím tam budete psát nebo kreslit. Kdo byste, jo, potřeboval oporu, tak někomu můžu půjčit tady ty svoje desky. To taky. Tak, prosím. Automatická kresba totiž vzniká v hladině alfa. A v momentě, kdy vás vezmu do meditace, tak se začne nudit ten racionální mozek, ta levá polovina té naší hlavy, kde sídlí racionalita a jakoby usne, vypne. Děje se tohle to často dětem ve škole, když se nudí nebo když něco nechápou, tak ten rozum taky vypne. A protože oči jsou hodně vázané u dost lidí na levou hemisféru, tak tím, že je zavřete a budete kreslit poslepu, tak se s nás budete držet za ruku s tou svojí intuicí a uvidíte, že vám to pojede po tom papíru. Takže si nechte, můžeme začít? Už máme všichni? No, možná uděláme ještě další kolečko, co pošlem. Takže si nechte nohy na zemi. Tu tušku už můžete držet a zatím nebudeme kreslit. A zavřete si oči. A pro tuhle chvíli úplně stačí, když jenom budete dýchat. Jenom vnímejte svoje plíce, svůj dech, svůj nádech a výdech. Úplně totiž stačí se jenom zaměřit na to, že moje tělo dýchá a jenom to pozorovat. Jenom vnímám, kdy běží nádech, kdy běží výdech. A nechte to svoje tělo přirozeně dýchat a mezi tím si svoji pozornost, svoje vědomí přesuňte do chodidel a jednoduše dovolte, aby z těch chodidel prorůstaly kořeny, pomyslné kořeny do země. Můžete je vidět a nemusíte a všechno je v pořádku. Ponechte ty kořeny růst a mezi tím pomaličku přesuňte to svoje vědomí po páteři nahoru na vršek hlavy, tam, co byste si posadili korunu nebo korunku a z toho místa rozsvítte, co se jako žárovičku, svoji světelnou korunku, lampičku, světýlko, které bude mířit nahoru do vesmíru a čím bude výš, tím je jasnější, zářivější. Postavte si tušku špičkou na papír a jenom ji nechte kreslit. Jenom následujte ten impuls, co se té tušce chce dělat, nebo co se mé duši chce kreslit. Možná to někdo vidíte za očima, možná máte jenom nutkání dělat tenhle tvar, jiný tvar, oválek, kolečko, čmariky, čáry. Všechno je dobře. V automatické kresbě nemůžete udělat chybu. Kreslíte skrze tu duši. A nechte tu pastelku jezdit po papíru tak dlouho, dokud se vám chce, nebo dokud ta tuška jede. Kdybyste někdo měl intenzivní nutkání se dívat, následujte i tenhle impuls, můžete oči otevřít. Pro začátečníky je snazší to dělat se zavřenýma očima. Tak a jakmile vám pastelka zastaví, nebo tuška zastaví, nebo ujede z papíru, nebo se vám už prostě nechce malovat, kreslit, tak otevřete oči a můžete se podívat, co máte před sebou. Většinou jsou to různé šmodrchy, kličky, čárky, kolečka, mašličky, kouře a podobně. Tenhle ten typ kresby označuju jako napojovací. Je to něco jako než jdete ven, obujete si boty a vydáváte se na cestu.
Je to takové jako rozkreslení. Sportovci dělají to, že se zahřívají svaly a před automatickou kresbou je pohodlné udělat si tenhle napojovací obrázek. Tak za chviličku si můžeme povědět, ona už touhle kresbou, i když jste tam nedali záměr, i když jste se na nic neptali, tak přesto ta vaše duše na vás mluví a přesto vám něco říká. Můžeme na to za chvilinku kouknout. A otočte si ten papír teď zezadu a uděláte si ještě jeden obrázek. Zase si zavřete oči. A teď už nám úplně stačí si jenom vzpomenout, uvědomit, že máme propojení se zemí přes nohy a propojení s vesmírem přes to světýlko na hlavě, přes tu světelnou korunku. A hodně se teď navnímejte svoje nitro. Když byste si představili, že vaše duše bydlí uvnitř vašeho těla za hrudní kostí, má tam takový svůj pokojíček, kde je doma, kde je v bezpečí a kde je dobře, tak se můžete té své duše zeptat, co jí dělá radost. Jaká je její cesta k radosti? Jenom pocitově, nemusí vám to naskočit ve slovech, v obrazech, ale i může. A stejný název dáme tomu obrázku. Moje cesta k radosti. A pak si dejte tušku do pohybu. Dovolte jí, ať kreslí cokoliv. Opět to většinou budou nějaké abstrakce a je to v pořádku. Někdo to můžete mít jako, že vám tam jde pohyb do ruky a máte potřebu ten pohyb dělat. Někomu může přijít obraz, tvar za očima a přenáším ho na ten papír. Někdo to máte kombinované, je to úplně jedno. Moje cesta k radosti. Zase můžete se zavřenýma očima. Koho to láká, můžete je otevřít. A kreslím do té doby, než se mi pastelka zastaví nebo tuška ujede z papíru, než mě to přestane bavit. Tak a jakmile cítíte, že obrázek se chýlí ke konci nebo už je hotový, zase si otevřu oči a podívám se, co se mi udělalo. A právě přes různé tvary, umístění těch tvarů a tahů, které máte na papíře, ta duše na vás mluví. Takže koho zajímá, co se vám nakreslilo, tak můžete na mě mávnout tím obrázkem a koukneme. Jo, ten první zatím ponecháme, on tenhle ten bude takový výmluvnější. Tak, když se na to takhle ostatní podíváte, já to možná ukážu ještě i pro ty, co to mají vzadu. Co vám tam vystupuje jako tvar, co vám to připomíná? Srdce. A spirálu. Jo, je tam spirála, jsou tam tyhle ty dva znaky. A naše duše má jako výrazový prostředek tvary a potom i barvy. Teď jsme teda jenom u těch tvarů, když nemáme pastelky. A abych se vyznala v tom, co mi ta duše říká, co je teda její cestou radosti, tak na sebe nechám ty tvary mluvit. Kdyby to srdíčko mi připadalo, že něco znamená, že mi něco chce říct, že ho mám s něčím spojené, ten tvar, tak je to asi. A všechno, co mě v tu chvíli běží hlavou, tak je odpověď na to, co to pro mě je. A dokonce to můžete mít každý trošku jiné nebo hodně jiné. Jo? Ale autor má pravdu. Takže v momentě, kdy mě poběží hlavou něco, že v tom srdíčku je pro mě, co tam je za symboliku pro vás? Rodina. Jo? Ale někdo by mohl říct jako láska. Jo? Nebo prostě jako... Jo, jo. Ale vy to máte s rodinou hodně spojené. A spirála vám šla z prostředka, anebo se to běželo takhle zvenčí dovnitř? Pamatujete zvenčí, si to? Myslím, že zvenčí a uvnitř jsem skončila. Jo. A to je přesně to, to k té rodině úplně jde. Protože ten tah jde do prostředka. A jako pospolu v té rodině uvnitř, tam je jakoby zdroj té radosti. Jo? Tam je to propojené v tom srdci. Skvělé. Tak, ještě. Tak, tenhle ten tvar, mrkněte. Symbol nekonečná osmička. Já jsem vypozorovala ve svých kurzech, že už někdy od roku 2012, jak byly ty
přesuny energie a to zvyšování a tak dále. Tak tenhle ten tvar, ta osmička stojatá či ležatá, se kreslí jako hodně silný vibrační symbol. Symbol rovnováhy. Jo? Takže pro vás ta duše říká, cesta k radosti je, pokud budu v rovnováze. Pokud budu mít v rovnováze a teď, ale já to nebudu vařit z vody, jako co. To, co vás bude napadat, že potřebujete mít v rovnováze, tak to tvoří tu vaši cestu k té radosti. Jestli svoje fyzické energie a práci, nebo aktivitu a odpočinek, nebo známé a cizí lidi, nebo, jo. Tak tudy to vede. Mm-hmm. A ještě je to tak, že ta psací plocha, když byste si ji přepůlili jako na levou a pravou část, tak protože my směřujeme v písmu doprava, tak tudá, tímhle směrem je do budoucna, tudy je zpátky. To znamená, že pro vás ta cesta do k radosti je jako do budoucích věcí. Ne jako vracet se k něčemu, jako ke zdroji té radosti, ale směřovat dopředu. Jo? Může, tak. Já jsem kreslila, co jsem viděla a bude mi 60. Přesto jsem viděla holčičku s culíkama, s balónem. Jo. Prostě jak bez... Aha. Tak, cesta k radosti je dětský přístup. Tady, když na té kresbě to vidíte, tak je tam prostě malé dítě s balónem, je tam hodně velká hravost. Kytička, stromeček, to je příroda. A dětský princip nebo dětské energie jsou takové, že dítě si hraje a nestará se o to, jestli si hraje dobře, jestli je to správně, nebo jestli je to dostatečně dlouhé nebo krátké. Děti tam nemají žádné břehy a jsou nesmírně spontánní. A tohle to je pro tebe možná ta cesta. Možná to nebude být ubitej povinnostma a starostma, ale takové trošku spontánně ten život prostě jenom žije. Jo. A neznamená to, že musím jít do lesa a tam se pinkat míčem. Mm. Můžu si tu hravost vnést i do toho, když míchám těsto na bábovku, protože mě to baví, když to udělám tvořivě a s radostí. Tak je to něco jiného, jako ty vado, zas musím vařit. A přitom je to tatáž činnost, ale záleží, jak k tomu člověk přistoupí a co si tam dovolí. Jo? Takže touhle cestou. Ještě? Tak, a jak ten obrázek patří? Takhle? Jo? Vždycky se na ten obrázek dívejte v té pozici, jak jste ho malovali, nebo jak jste ho kreslili. Tak, a jako co vám to připadá? Šesti něco. Šesti světlo. Aha. Možná šesti, jako... Štěstí. Jo, jako štěstí. Aha, jako štěstí druhých. Hm. Ono to evokuje, když na to podíváte, jako tunel. Hm. A je to cesta. A tunel je ohraničená cesta, že přesně tudy. A tunel vede do nitra, že jo? Do nitra hory, do nitra prostě země, je to dovnitř. Takže ta cesta ke štěstí u vás není přes vnější nějaké zdroje, ale já to štěstí si potřebuju najít ve svém nitru. Ten tunel jde vždycky do toho nitra. A zase tam zdůrazněný bod na té pravé straně, to znamená štěstí skrze věci, které jsou teď a ještě budou pokračovat. Zase to není takový, že bych se vracela zpátky do minulosti někam. Jo? Tak, ještě jeden, pak půjdeme dál. Takhle, to nevadí. Jo. Dobře, aha. Jo. Když zase někdy z dálky, totiž vám to pomůže, když se na ten obrázek podíváte, jako co to vypadá. A zase pravdu má autor, pravdu má náčelník, jak říká. To připadá jak pejsek, nebo... Jo. Může. Někomu jinému to může připadat jinak, v tom případě ten obrázek by na vás mluvil vaším jazykem, kdyby vy jste v tom četli cokoliv jiného, jo. Takže cesta k radosti je skrze pejska, nebo skrze energii pejska, nebo princip pejska a tak dále. A teďko s čím mám toho psa spojeného? Jako je bezstarostný, běhá, štěká, je na vodítku, je volný. Když se řekne pes, co to pro mě evokuje za obsahy? Skákání, radost, jo. A je to fakt, že psi jsou prostě energetická baterka. To jenom odbočím, protože kočka, pes jsou nejčastější zvířata. A když máte doma psa a přijdete domů a je teda v normální formě, tak každý klasický pes běží a vítá vás a raduje se a je mu úplně jedno, o čem přemýšlíte, jaký jste měli den, jestli jste dokonalý nebo nejste dokonalý. On je prostě chodící baterka radosti, živosti, životní energie a je to dobíječka. Je to fakt, když máte psa, tak je to, jak když dáte mobil do zástrčky. Kdežto kočka, ta je na tom opačně. Kočka umí stahovat z lidí zátěžové energie, negativní energie a co víc. Ono jí to neporazí. Kočka má 7 životů a umí je přetáčet na pozitivní vibrace.
Jo, proto se říká, že kočka má 7 životů, to jenom aby jsme to porovnali. Jo, takže skrze živé, skrze zvířata, anebo skrze chování se jako ten pes, abych ze sebe hrnula tu energii ven. Všechno, co s váma, co říkám, je v souladu, tak to je ta vaše cesta. Takže to je jeden ze způsobů, jak tu automatickou kresbu můžete používat, že se podíváte na to, co ta pastelka nebo ta tuška mi kreslí. Já, když jsem se s automatickou kresbou postupně setkávala v kurzech a skrze jiné lidi a skrze různé poradny, tak jsem neustále žasla, jak to funguje. Třeba za mnou, to už je tak 2 roky, přišla jedna paní v září na ezoteru ke stolečku a povídala, já tě musím, Hanko, jít poděkovat. Představ si, já jsem byla v květnu na kurzu, kresla, v září jsem šla na kontrolu a paní doktorka na alergologii dělala ty testy 2x, protože jí ze 7 mých trvalých alergií vyšlo, že je tam hodnota 0. A myslela si, že spletly výsledky, udělali to ještě jednou, byla tam zase 0. A paní doktorka se jí ptala, čím to dokázala, a říká, to byste mi nevěřila pastelkou. Protože dělala, vykresluji se ze všeho, co způsobuje moji alergii. Pouštím svoji alergii ven, dovoluji odejít této nemoci, dovoluji odejít této zátěži. A to je způsob, který můžete velmi snadno používat, aniž budete někde na kurzu. Když se podíváte na moje webovky, tak je tam jedno takové půlhodinkové video, nebo je tam i e-book ke stažení a tam tyhle ty návody jsou popsané. Samozřejmě je to i v té mé knížce. A když má na něco nevidí. Tak to nevadí, protože když budete... Tohle to je takové to zrcadlo. Když tam nic nevidíte, tak to časem ta duše jako zjistí, jak tomu rozumět. To ne, to je, záleží, jak položíte tu otázku. Jo? Když se zeptáte, co mě brzdí ve spokojenosti, nebo ve spánku, nebo v práci, tak se vám to nakreslí. Když se zeptáte, kudy vede moje cesta, tak se vám to nakreslí. Když požádáte ten vesmír svoji duši, aby nechalo odtéct všechno, co vás kde bolí, píchá a tak dále, tak ono se to tak stane. Takže fakt záleží na to, na co se zaměřujete. To, co se vám kreslí za tvary, není podstatné. Tady nefunguje, že kolečko vpravo znamená. Ono je to přibližně okolo něčeho, jo? Fakt záleží na to, na co se zaměříte. Takže teď uděláme další ještě krok. Vemte si ten volný papír, co máte ten druhý. Kdo nemáte, tak vám ještě nějaký pošlu. Chybí někomu? Takhle, tamhle. Tak jestli tam podejte. Tak. A tenhle ten způsob, ten považuji za úplně naprosto bravurní. Protože v situaci, kdy budete mít nějakou obtíž, jakože vás něco zamrzí, naštve, budete cítit strach, budete cítit nejistotu, tak ta pastelka je něco jako špunt ve vaně. A když jí dáte tenhle ten impuls, ten záměr, nechávám odejít vše co, nebo vykresluji se z, tak ono to opravdu přes tu pastelku zateče. Uteče to do toho papíru. Nejde teda říct někomu, aby to vykreslil za vás, když je to vaše emoce, vaše situace, vaše záda, vaše vyrážka a tak dále, vaše svědění, tak to potřebujete udělat vy. Jo. A dokonce se takhle čistit i cestu k něčemu, co teprve má přijít. Jo. Třeba řekněme, že byste měli mít nějakou, já nevím, zkoušku, přijímací pohovor a je tam přítomná ta tréma, tak můžu dělat, že vykresluji, pouštím vše, co mi brání na cestě k úspěšnému pohovoru třeba. Jo. Takže si teďko zaměřte sami na sebe. Jestli ve vašem těle nebo ve vašich emocích je něco, co chcete nechat odejít. Opravdu v momentě, kdy začnete kreslit, já vám ještě tu větičku předříkám, tak je to, jak když vytáhnete z vany špunt a už ta vykoupaná voda, která už není v podstatě k ničemu posloužila tomu umytí, tak ji necháte odtéct. A všechno, co dovolíte, tak se na energetické úrovni už děje. Jo, takže si to teďko najděte, co si tam chcete dát jako to téma, aby se dalo do pohybu, aby odcházelo nebo odešlo. Tak a dejte si tam, nechávám odejít vše, co. A nebo pokud máte teď něco aktuálně, že vás někde něco se ozývá, tak to můžete dát, že teď vykresluji se z. A pokud je to tak jakože obecně, tak můžete vykresluji se ze všeho, co.
odpouštím to a to, nechávám odejít. A zase je úplně jedno, co ta pastelka vám dělá. Důležité je dovolit jí ty tvary dělat. Dovolit jí kreslit, čmárat, utíkat po tom papíru. Tak a zívání, nebo když vám ukápne nějaká slzička, nebo máte potřebu se ještě u toho protáhnout třeba, tak to jsou všechno impulzy a zpětné zprávy toho těla, že cosi se mění. Jo? To, co běží na úrovni duše, tak někdy mívá hodně intenzivní projevy, přesto fyzično a někdy žádné a přesto je to dobře. Tak. Tyhle obrázky, když do nich pouštíte to, co nechcete, to, co dovolujete, aby odešlo, jsou to jakoby ty negace, tak takovéhle obrázky si nenecháváme. Ty jsou úplně bravurní, zíváte krásně. Tyhle obrázky jsou určené k tomu, aby se přetransformovaly. Takže my to děláme tak, že když je šance to hodit do ohně, do kotle, do krbu, do kamen, do ohýnku, tak se to nechá spálit. Tady nic takového rozdělávat nebudeme, tak se to dá nahradit. Tím, že ten papír vezmu, začnu ho trhat, ještě to nedělejte, aby to bylo slyšet. A při každém tom škubnutí si představím, že to prochází plamenem a v duchu si tam odříkám děkuji a proměňuji na pozitivní energie. A tenhle ten obrázek si vlastně takhle přetransformujete. Jo? Děkuji a proměňuji na pozitivní energie. A škubejte, nechte to projít pomyslným plamenem. Komu stačí to jenom zmuchlat, taky to jde. Kdo máte intenzivní nutkání to roztrhat, roztrhejte. A dobrá zpráva je, že všechny energie, které jste nahrnuli na ten papír, kterým jste dovolili odejít na papír, tak nemáte už v sobě. Nemůžou být na obou místech zároveň. To, co dovolíte, tak to se na té energetické úrovni skutečně děje. A zívá listy jsou dobrým dokladem o tom, že to tam proběhlo. Hodně intenzivně. Tak. No. Jestli se můžu jenom zeptat, jak jste na kurzu, my jsme byli na té jedničce. No. Říkala, že taky stabilizujete ten obrázek. Jo, ale to jsou jiné typy obrázků. To jsou jiné. Mm-hmm. No. Děkuji. Tak. Teď vás poprosím ještě o jednu věc. Je to kvůli tomu následujícímu obrázku. Pojďte se postavit, dejte se to zatím na židle, všechno to, co máte. Tak. Stoupněte si tak, abyste byli na šíři ramen, plnou vahou na obou nohách, zavřete si oči a požádejte jednu svoji ruku, aby vám ukázala vaše energetické centrum. Můžete to odříkat třeba tímhle způsobem, prosím, skrze své vyšší já, svou ruku. Ukaž, kde je mé energetické centrum a tam si tu ruku dejte. Tam, kam vás vede. Někam na tělo. První nápad je pravdivý. Tak, kdo ji tam má, tak se můžete podívat. Prohlédněte si i ostatní. Někdo to má stejně jako vy, někdo to má jinak. Jo. Tak poradím, jak to udělat. Jo. Tak. Kdo nevíte, kde, nebo kde vám ta reka neřekla, kdo to nemá, ten bodík? Jedna. Tak dělám, že to vím. Tohle to umí ego dělat, protože to vycítí, že takzvaně hrozí posun, hrozí rozvoj, hrozí změna, ztratí ty otěže a jakmile se duchovně začnu rozvíjet, tak to ego nemá už tolik půdy pod nohama, takže fígl je, že dělám, že to vím.
není to, že to předstírám, ale je to z úrovně té hravosti toho dítěte, což logický mozek prostě nezvládá, nějakou hravost. Tak si zavřete oči a kdybyste to tipla svojí intuitivní rukou, kde máte svůj energetický střed na svém těle, tak je to možná asi tady. Kde to je? Tak za chvilku. Nejste beran nebo bík nebo něco takového. Jo. A tyhle znamení, když musí, tak se zadřou. V momentě, kdy my budeme dělat něco jiného, tak vás to napadne. Jo, netlačte na to. Jakmile totiž na něco tlačíte a chcete a snažíte se a rvete to tam vůlí, protože musím, tak ta intuice je prostě opravdu v tuhle tu chvíli totálně stopnutá. Intuici si posílejte tím, že otevřete dveře a necháte to proudit a jste zvědaví, co jede za návštěvu do těch otevřených dveří. Když to jakmile to budete honit, hledat, kde to mám, honem, snažím se. Je to jak když naháníte ženicha, který zdrhne. Jo? Takže nehonit, nepronásledovat. Můžeme preventivně pracovat s tím, že to budete mít na solaru. Jo? Děláme, že jo, kdyby náhodou jste měla pocit, že jinde, ono vám to tam popojde samo. Jo? Tak, tu ruku si puste dolů, zavřete si oči. A uvnitř, ve středové vnitřní ose svého těla, si představte v tomhletom svém energetickém centru malé světýlko, třeba jako světelnou kuličku, a nechte si, aby vám tam naskočila nějaká barva. První, která je, tak ta je správně. A teďko tuhletu světelnou kuličku nechte rozsvěcovat. Nechte, aby zářila stále víc a víc. Puste ji skutečně do každého zákoutí svého těla, do každé buňky. Jasně, že bude prolejzat i ven z těla. A puste si ji tak daleko, aby vám to bylo příjemné. Může kopírovat vaše tělo. Může ta barva tvořit ovál okolo vás. Může tvořit dokonce kouly. Všechno je dobře. Nechte to plynout tak, jak je to pro tu vaši intuici přirozené. A jakmile tahle ta barvička dosáhne optimální velikosti, tak si tam dejte, stabilizuji tuto svou barevnou energii. A teď ji nechte vracet. Nechte ji vrátit do toho původního výchozího bodu. A to dokonce tak, že ji nechte zmenšovat, až se to úplně ztratí. Ona se vám tam přesto zakotví. Je to asi jako tak, když sledujete létající balón na obloze, on se vám ztratí, ale přesto všichni víme, že tam někde je. A stejné je to s tou vaší energií. A teď si udělejte nosem hluboký nádech, pusou výdech, celkem třikrát. A potom třetím výdechu se otevřete oči. Tak, posaďte se. Dostanete ještě jeden papír. Když vydržíte bez mluvení, hodně si udržíte tu energii v sobě, co máte. Vemte si papír. Tak a do toho obrázku si můžete nakreslit tvary, kterým dáte název moje životní energie nebo dostatek životní energie. Jo, máme? Dostatek životní energie. Můžete se zavřenýma očima, většinou to jde s nás, těm začátečníkům. A zase kreslím, doslova čmárám, cokoliv mi leze z té pastelky je dobře. Protože ta duše to naskenuje díky tomu, že tomu dáte název. Dostatek životní energie, nebo moje životní energie. Je skvělé, jak vám tady lezou obrázky dvojího typu. Aha. Zase kreslím tak dlouho, dokud v ruce cítím, že mi tam teče informace, že ta duše potřebuje kreslit. Tak. A jakmile ucítíte, že už nemáte co
na tom papíru dělat, že se pastelce nechce, nebo vám uteče z toho papíru dokonce pryč, tak je hotovo, pak si otevřete oči. No, a v tuhle chvíli buď kreslíte, nebo už jste dokreslili energetický obrázek. To jsou ty obrázky, jak jsem vám říkala, že se jim říká, že jsou léčivé, programované, přitahovací, energetické, uzdravovací a tak dále. Samozřejmě pohlednější je, když se ho kreslíte pastelkami nebo pastelkou, ale oni fungují, ať to uděláte čímkoliv. Dokonce ten obrázek funguje i v té verzi, pokud si ho kreslíte jenom na svoji mentální tabuli, na mentální papír, jenom jakoby za svýma očima. Ale pro některé lidi tahle ta technika je dost jako pokročilá, takže pořád mít to v té hmotě je pro nás příjemné, že to vidím, co se mi udělalo. Jo? Tak. A já se tady nějaké ty obrázky půjčím. Tady, tady. Tohle je jiný typ. Jo, bezva. Tenhle. Aha, já bych vám to vrátila celý. Tyhle nemáte, 4 body. ono to taky má svůj význam. Tak. Já to nějak takhle podržím. Přišel tenhle. Tady ten obrázek. A tenhle. Tady je skoro jedno, jako, jak patří. Vidíte, že mají společný tvar. Že je to kruh, možná i tady tam je dvojitý, ale pořád je to kruh. Pokud ta duše říká toto v kruhu, tak vaše životní energie potřebuje mít nějaký pevný bod, potřebuje kroužit a potřebuje být vyrovnaná. A tyhle ty tvary jsou takové, které vyrovnávají a stabilizují zároveň tu energii. Jo? Vzpomeňte na kruh krále Artuše, kruhový stůl. Říká se v kruhu rodiny, je to takové, kde si jsou všichni rovni. Nevidí vidět, kdo je první nebo poslední. Jo? Tvoří vyrovnanost. A pak jsou, já to zase pošlu zpátky, nějak se to vraťte. A potom tu jsou, můžu? Ano. Tenhle. Ještě se podívám, kdo máte. To taky. To by bylo v podstatě jako taky kruh. Jo, tohleto. Potom tu jsou obrázky, které vznikaly jiným způsobem. Tady ten. Pozorujte, jaký, co tam je typické pro směr nebo pro tu energii v tom obrázku, jo, na rozdíl od těch kruhů. Kam to jde? Nahoru. Jo, připomíná to něco. Květinu. Kytici. Možná strom, ale něco, co prostě jako jde vzhůru, že jo. Hodně podobné je to v tomhle obrázku. Někdo v tom můžete vidět třeba plamen, ale je to pořád energeticky totéž. Je to ze spoda nahoru. Je to nárůst. To znamená, že ta meditace, co jsme dělali, ten zdroj té energie a to rozšíření energie, byť jsme to nedělali, že jako vám teče energie jako stromu, ale na všechny strany, tak ta vaše duše naskenovala, že pro ní je přístup k energii jakoby od spoda nahoru. A pokud budete v kontaktu s tím obrázkem, tak on vám bude navyšovat a svým způsobem stabilizovat, udržovat tu energii. Kor, když si to spojíte s tou barvou, co jste viděli, na to se vás pak ještě zeptám, uvidíte, jak je to zajímavé. No, nebo kdo tam máte třeba nějaký obrázek ve tvaru kytičky, ale má to taky obrys kruhu, tak je to hodně podobné, jo, těm kruhovým obrázkům. Tady taky. Tady je taky princip kruhu. Je tam jakýsi rybník se stromy, ale do kolečka. Jo? To znamená, dostatek energie mám, pokud ve mně je princip kruhu. Pokud jsem spojená se symbolikou toho kruhu. Jo? A možná, vidíte, tady je slunce jako kruh, rybník jako kruh. Jo? Je to vyrovnané. Kruh má hodně velkou schopnost přinášet klid. Všimněte si, že když jste klidní, tak kreslíte do kolečka. Mícháte kafe nebo polívku do kolečka. Těžko by vás napadlo zamíchat si kafe zleva doprava. Ne jenom proto, že byste to vyšplouchali, a protože energie té čáry je energie expanzivní emoce, která potřebuje ven, ale má to daleko ke klidu a k té energii, kterou si potřebujeme podržet. Jo? Takže proto. A, tak teď jste si tady vyzkoušeli několik typů kresby. Vím, že mi lidi říkají, no ale já nevím, co se mi nakreslí. Ono je to ze začátku úplně putna. Protože nejpodstatnější je do toho začátku mít nebo využít tu možnost, že skrze automatickou kresbu můžu něco pustit. Teď před chvilkou byla u mě u stolečku paní, která byla někdy před měsícem u mě na kurzu a říkala, mě tak stuhly trapézy, nevím už po čem,
povídala, jak jsem si rozsvítila svíčku, vzala pastelky, kreslím a ono to ze mě úplně odpadlo, úplně to ze mě steklo, ty záda byly volný a já zírám úplně jak nevěřící Tomáš, že sice na tom kurzu jsem to zažila, ale ono mi to ještě funguje i doma a ty záda prostě nebolí a to je něco tak úžasného a pořád tomu ještě nevěřím, pořád jsem v úžasu a divím se tomu a ten neskutečný objev, když zjistíte, že tohle máte k dispozici a je to tak jednoduché, že to je dostupné skutečně, troufám si říct, každému. Takže to je jeden z těch typů kresby, kterou můžete využívat. A druhý, když do toho obrázku dáte záměr na něco, co chcete mít přítomné, tak to tak pojmenuju. A nechám tu ruku kreslit. Jo? Na tom webu, tam v tom e-booku najdete opravdu krok po kroku, jak to udělat, je to takové pomalejší. Dneska jsem vám dala víc typů té kresby, takže tam se na to můžete podívat. A ještě, jak jsme mluvili o té barvě, nebo ještě nemluvili, uděláme kolečko, když byste každý řekl, co vám tam naskočilo za tu barvu a vůbec to nemusíte kontrolovat tak, že jako jestli jste měli svoje centrum tady na soláru a nebyla tam žlutá, že je něco špatně, není. Teď jsme neskenovali, jaký máte barvy v čakrách, ale co je vaše barva jako zdrojová, jako energetická barva, jo? A to je dobrý o tom vědět. Tak uděláme hada, kolečko, jakou? Žluto-oranžová. A dokonce to bylo i tam v těch barvách na obrázku, že jo? No. Žlutá-bílá. Jo. Oranžová trošku do žlutá, ale... Aha. Růžová. Žluto-růžová. Červená. Červená. Aha. Červená, oranžová, žlutá. Jo, spodní čakry. Žlutá, aha. Vidíte, jak se který lidi kam sedají, jak jste měli růžovou, červenou. Ono vás to přiláká k sobě. Zadní sekce je oranžovo-žlutá. A tohle to na těch svých kurzech zažívám dnes a denně, že ten vesmír lidi se skupí k sobě nebo naproti sobě nebo nějak pospolu, že mají něco společného v životě, v tématech, v myšlenkách, v prožívání, v zájmech, ve schopnostech a tak dále. A ta automatická kresba to s odpuštěním vykecá přes barvy a přes obrázky, takže na těch kurzech zažijete spoustu zajímavých souvislostí a vhledů a setkání, nejen v tom, že se naučíte něco kreslit. Tak ještě jeden tu další řadu. Aha. Červená. Jo. Rudá růže. Mhm. A mě se ukázala červená, nebylo mi to vůbec příjemné. Aha, takže ještě papír a necháte si, pouštím tuto barvu, nechávám ji odejít, protože ono to je poklička a ta pravá odpověď je až pod ní. Jo. Jo? Nebo si to můžete nechat udělat opravdu jako zvedám černou, zvedám tuto pokličku. Nechávám ji rozpustit. A jako díváte se, co je pod ní. Jo? Nemusí vám to naskočit, jako, že, aby to nebylo, že musím, aby to bylo správně, ne. Když to přijde bezva, když to nepřijde, taky bezva, protože všechno dobře. A teďko ještě, jo? Červenou. Jo? Nechávám, zvedejte tu pokličku, nechte to prostě proudit, odčmárat. Hm? Růžová. Aha. Fialová, dobře. Červená. Červená. Zářivě citronový žlutá. Jo, jo. Aha. Světlo, bílo žlutý světlo. Mhm. Modrá. Tak vidíte, že převažuje, hodně se objevovala červená, ještě častěji žlutá, nebo oranžová, občas růžová, jednou fialová a nějaké ty bílé. Je dobré tohle vědět, protože když ten váš mozek a duše to má takhle sepnuté jako rovnici, že tato barva rovná se pro mě toto, tak máte v mozku vytvořený nervovou dráhu, synapse se tomu říká, kudy tyhle významy jezdí. A dobré je, že mozek nerozpozná, co je ve skutečnosti, na co si vzpomínám a co si jenom představuju. On má na to jeden šuplík. Takže když si budete chtít tu svoji energii nějak doplnit, stabilizovat nebo zvýšit, tak je dobré mít k dispozici něco v téhle barvě. A protože jsem říkala, že mozek nerozpozná, jestli je to jenom představa nebo realita, tak dokonce stačí jenom si tu barvu vybudit v představě, jenom si ji vizualizovat, anebo je možná snazší mít okolo sebe něco. Neznamená to, že se musíte narvat do žlutého trička. Jo, nevím, kdo z vás by to, kromě paní kameramanky, zvládnul. Jo. A, takže stačí kamínek, květináč, něco takového, nebo i třeba ta barevná pastelka. Jo?
Tak, máme ještě pár minutek, ano. Já jsem si včera v IKEA úplně jako chtěla koupit bežový ručníky a nakonec jsem si koupila 4 oranžový. Ano. Tak to prostě... Ano, může. přesně. A ono to někdy může být tak, že některé věci... 2 minutky, prosím, a jsme hotové. Že některé ty věci opouštějí náš svět a zároveň tam přichází cosi nového. A v momentě, kdy se to potká, že to není, že rovnou vím, že ta oranžová, ale ještě tam je jakoby zbytková energie té předchozí barvy. Jo. Mluvit, jo, tak to je přesně ono. Jo, takže můžete se navnímat, i kde máte tyhle ty barvičky někde doma, tak to může být velmi pravděpodobně tady z toho důvodu, že to je vaše momentální energetická barva a nemusíte to tak mít na věky, jakmile se vám ve vnitř změní typ energií, tak to tam takhle je. Pokud by někoho zajímalo se do té automatické kresby vpravit hlouběji, podrobněji, tak nabízím kurzy ve 4 stupních, většinou jako víkendové. Najdete informace na mých webovkách, kdo budete chtít vizitku nebo letáčky, jsou tu k dispozici. Máte k dispozici i moji knížku a od konce května dokonce budou k dispozici karty archandělů nakreslené automatickou kresbou. A kdo byste byl zvědavý, tak posuneme se tamhle dozadu ke stolečku a já vám nechám vytáhnout si kartu vašeho duchovního průvodce, kterého pravděpodobně teď máte někde u sebe. Jo? Když by se měly nějaké ještě dotazy, oslovte mě na e-mailu a můžeme to vykomunikovat. Děkuji vám za přednášku a užijte si ještě dnešní den festivalu.